Mě už se spawnoval do píči kam aspoň u toho majáku, ať se můžu killnout. Třeba na fall damage, vole, nemůžu na ní. Plně počkej. Sikej! On má nos na také město, on je taký žito, víš? On má nos a také jméno. Jméno, Já radši ty pamatuju, vole. Nebo dead, kámo, a prostě další... Kazí. Dead. Sarka. Nějakej... pač, já teda... Podáš nikoho? To je fakt nejde. Jeden u volky, kde jsme ho zabili. Jeden u volky, kde jsme zabili toho typka. Díka. Ticho. Je mrtvý. Ty vole, kámo, nevím. No. Tady, jako, nemůže sem jako přijet, to se neví. Další loď. Tak mám to zkusit? Já nevím. Už. Jeden dead. Další dead. Mají modrou. Ještě tady. Počkej, já mám batok. Ale se mi někdo půjde do ZTK, neuslyším, víš. Jestli ho zabiješ, tak tam půjde. Všechno otevře, všechno. Jo. Jsi v pohodě? Na co? U mě zastavuje míňo. U mě zastavuje full kitty míňo, kámo. S miniganou. S heavy pot. Já obrátím. Já se šenu tu vrtuli. To je fakt crazy, kámo. Ale trošku výš, by tam někdo byl. Jo. V pohodě. Ne, do vody ne. V pohodě, kámo. Ty vůbec nevíš, ty vole. No doufám, no. Čekej, ještě musím. Já se převěřím. To nevidím. Na schodech helepad, ty se stane.
Se po tebou. Nice. Jo, nahle prosou ještě 3, ještě 100. On se zrovna crouchnul ten týpek. On je mega dobré. Kamo se Lomeno laguje. má ty píčo. Nice. Myslíš, že všechny? No, nevím, asi jo. LRko. Nice, tak mi můžeš dát vole malý nápoj, já ti dám velký. Jo, ty víš ten třetí. Píčo, to mám balíčku, vole. Jo. Tady jsem. Jo. Já zavřu venty, jo. Čekal jsem to. Píčo, ani nějakáčko nepadla. Jako ani normální zbraně, jenom to LRko dost. No, z toho padla raketa, vole, a sarka. Kámo. Koukej ke mně, kolik mám syrinžek. Ču, Kry. píči úplně. You doom and you play Drake. You left crumbs all on my face. Tastes like Riri, tastes like Bay. Bought you Fenty, took his place. Rolled you weed and kissed your face. Man, wanna smoke you out like all day, man. Wanna do a quickie in the hallway, can you be all down with your boy, no man. Jump, skip rope, 23 years old. Made 100 grand and went broke. I'm an asshole, Claire O. Will you be my real and my fake dough? Pesos, cashing out checks when I say so. Frame my life and take my soul. Make me crazy, make me old. Save me roses, text my phone. Fake like rappers, fake like jokes, I know. Whoa. Just one click away, click away, click away from something real fake, real fake, real fake. No tak aspoň to není. Just one Nie, on je fully odmaduje to. click away from something real fake. Veď ti za outside Tam má. se jinou fejsu. Áno, áno. Outside. Dobre, to nečakal. Okej. On tě, jo. No jasně, no. Čekej, já to rozjebu. HQMko, Musíme jít přes dveře, pojď. Tureta! HE, ano. Já nevím. No, furt je ale. Tak není. Ty se zničil... OK. OK. Mercurius. Full open. Jako... Jo, viděl jsem, no, je to letr. OK, profit. Pojď se po to. Týsko, pozor. A hoď sečil. Dobrý, tak mi dej ten sečil. Jo. By the way, střecha byla celou dobu open, jo.
hodně kompu, ale já to jebu, já jsem zelenou tom snad to. Jako ze zhora budeme mít všechen loot, no, když půjdem. Můžeme mít k týsku vyloženě. Ale... OK, teď mi to nedal damage. Profik. Týsko. OK, profit. Takže my jsme vlastně redli už úplně každýho v okolí. A jo. Ale ta bude loadit zase na farmu podle mě. Tam přijde maximálně revík. OK, raidu tohle. Kdybych to raidnul, ne? Kámo, prostě z tam té strany. Dostal 2 hity. MP. Jo, flash. Hezky. GG, man, GG. První západ, který není toxic, ty píše. Jo? Jsi ještě doma? Ne. Dead? Jo, sorry. On tam je další, ale nejde nahoru, nejde, je ve vodě, No to bude, další dead, vlastně. Od toho ale já jsem dal další. Já jsem mu dal jako pár hitů. Rhyb tam byl. Middle. Trošku pod kabinou, jakoby. No jo. Kde? To jsi ty? Ne? Když... Jo, tam. To je druhý, já vím. Jsem dead, dostal jsem double. A jako pitonem a jsou tam 2. Štefánik. Vymrdaný, kámo. To poslal. No, tak nepsal by hopa, podle mě. Tady u mě prostě jsem dead, kámo. Jaký zbyl zmrde. Jo. Jsem dead, oni mají 2 kalachy. Mě pošli 2, kámo, tam nešlo vyskočit do píči nahoru. Oni tam mají Jste za pejsku vymrdanou, Tam mají kámo. zaparkovanou skrpinu, kámo. Dobrý. Pojď, jak Na rufě. jak jsem dostal? Sorry, já vím, bo nebyl. Pojď. Nikam, já nevím, ale kámo. To jsi nemusel, kámo. Čekám, dole byly PC, že jo, open. Pojď na střeše. Už vylez úplně na střechu. Můžeš. Je na střeše. Naskočil. Okay, guys. Backpack navíc asi ne to, co? Tu máš. To je neberte, guys. Alfu. Tu. Chlapci, vieme sa dohodnúť. To jsem na někoho, kámo. Vůbec. Jako... Vidíte, došli nám zbraně, chlapci. Došli zbraň, nemáme z čoho strieľať, nežičíte? Vieš jak, Rickel skúšame. Čau, cheater. Díky. A ty sa hambíš, či jak ako? Ne, shy boy, cheaterko, shy boy. To je píčus. A zerák.
To se ještě zafarmíš, A, no Čau, jasne. Zeračku, jak sa máme? Počkaj. Mua. Ježiš, pardon. Co se děje? Ježiš, pardon. Dobre, že easy udvedí. Jak sa volá tento typ ragebaitu? Nedáte niečo na štart, viete, bo... Po týmu dám, to- čo sa my killíme. Počkej, to tam prostě pár, kámo. Prostě, no, Ale bylo. co to je? Máveš. Půjdu s váma. Vlastně víš. Kalach. Kalach. Takže pohoda. Ty mi dostanu. To jde do videa. To jde do videa, kokot.